jsme tady zase. Po pár dnech minulý rok dělávali fasádu, za mnou už vidíte hotový sokl a hoši by měli mít zavatováno a měli by dělat parotěs. Když jsem se ptal stavebvedoucího, jestli se měří tu vlhkost dřeva, než to zaklopí, parotěsem zatáhnou, tak mi řekl někdy ano, což mně přijde naprosto šílený. U mokrýho dřeva, takže jsem sám odpůrce mokrýho dřeva v rodinném domě. Takže, jak to je s tím dřevem? Bude už suchý, budou ho moc dát pod ten parotěs a zavřít ho, protože jestliže zvenku už je polystyrem, už je fasáda, tak ono vám jako ta vlhkost ven skrz ten polystyrem samozřejmě moc nevyběhne. Tak se na to podíváme, měřák mám u sebe. Tak jste to viděli, místama jsou KVHčka, to je zajímavý, co tam minority, ale místama jsou jako ty krátký jacky, vynáška překladů, ty mají krásně těch 15-16% a tak by to mělo být. Suchý dřevo KVH má 15%, vlhkosti plus minus 3%, a když jsme se podívali na to mokrý dříví, tak je, dá se říct, téměř suchý, kolem 21%, ale ty základový prahy, ty mají prostě 30%. To je stále mokrý a oni to zakrývají. Hoši mi řekl, že stavebvedoucí tady byl předevčírem, měřil si vlhkost a byl naprosto v pohodě. Kecaj, nemohl si měřit vlhkost, anebo to měřil strašně rychle, jen na dvou místech. Ale není to tak, to dřevo je prostě mokrý. Tím způsobem, jak bych to řekl, profesionalita trošku dostává na frak. Mějte se hezky a dřevo stav vám zdar. Další dozor. Hoši by měli mít zaklopíno a měli by mít měli pokár podlavý polystyren. A to bude dneska cílem dnešního dozoru. Tak jdeme rovnou na ně.
Kurenit. Tohle je pěkný. Jo, že spodní údé je vlastně odsloněný dřevěnou fošnou, která je třeba nakotvená jen na dvou bodech. Jo, jediný problém tady toho řešení je ten, že tady vzniká tepelný most a jo, třeba to prolepení tady, luxuska, pěkný. Dáme sedmičku poliš, na to přijde systémová deska, jsme 10 cm. Ale ty instalační předstěně, tam není žádný izolant. Až k hydroizolaci, respektive je tam to KVHčko, na kterým sedí. Takže vlastně tady v té instalační předstěně, to šahám, tam prostě nikdy nebude nic. No, izolace kolen, jo, jsme u toho. Ano, správně to nebude zaizolovaný, ale takovýhle plochy by jednoznačně byly zaizolovaný. To není dobré. Přisávání nám končí tady. U druhého záchodu taky přisávání končí zde. Tak, komínový těleso. Ať se s parotěsem, parotěs je uříznutý přímo u komínového tělesa. Wow. No, tak jste to viděli, mám jsou takový trošku rozpačitý pocity. Pojďme postupně. Pokládka polystyrenu už jisto krásně řežou strunou, proti tomu absolutně žádná. Nic. Za jedna. Nemůžu jim tady něco vytknout, ani z toho hydroizolace. Super. Co bych ale vytknul je určitě rozvody vody. To, že jsem tam nějaký kolínko asi nebude zaizolovaný, tak přesto asi vlakný, respektive svět se nezbouří, ale jste viděli, tam jsou i pěkný plochy, které jsou prostě otevřený u toho geberitu a prostě tam ty podlaze nebude dělat dobrotu. To byla jedna výtka, vůči stavbě vedoucímu. Druhá výtka, asi podstatnější. Ono tam má takovou si výhodu, nevýhodu. Viděli jste, že instalační předstěna je klasicky CD profil versus UD profil. Aby ten UD profil spodní nebyl kotvený přímo do hydroizolace, tak je posazený na KVH profilu, čili kolem dokola po tu instalační předstěnu je KVHčko. Za to palec jednoznačně nahoru. Jo, hydroizolace není propíchaná na víc místech. Nicméně, už když pokládají polystyren, tak teďka dojdou s tím polystyren pouze k tomu sádrokartonu. A za tím sádrokartonem až k hydroizolaci je prostě dutina. A je prostě hluchá. Jo. To je tepelný most jak prase. Všichni, co rozumíte, nebo stavili jste pasivní dům, tak víte, že s takovým detailem se ten pasiv rozhodně postavit nedá. Jo? Ten pasiv není jenom o tom, že přidám sem tam nějakou izolaci, ale řeším i detaily. Jo? Je to slepý místo, jo? Tam může docházet třeba nějaký kondenzaci, jo? Ale jakmile mám prostě napojený izolace v rozích, tak bych měl trošičku z toho špatný spaní. Jo? No nic, a i to samozřejmě napíšu do deníku, já myslím, že hoši s tím už nic neudělají, nebo na to nejsou připravený, z pohledu stavby vedoucího vždycky bude asi odpověď ve stylu, takhle to děláme vždycky. A víte co? Já mu rovnou zavolám. Tak jsem si zatelefonoval. No samozřejmě, je to o tom, takhle to děláme standardně, jinak to neděláme. Jo. A tepelný most tam nebude. Jo. No samozřejmě, že tam tepelný most asi bude. Že jo. Ale tam do toho, že klient, takhle, jestli to projeví, samozřejmě klient neprotopí víc. Jo. Nebo ty náklady na vytápění nebudou nějaký. Jo. Ale jde o to, že za tou instalační přestěnou prostě je hlucho až k základové desce. Jo, tam není žádná izolace, ten podlahový polystyren tam chybí. A co si budeme povídat, nejslabší místa, to je zděná stavba, dřevostavba, je to jedno, jsou vždycky rohy. Jo? Vždycky prostě rohy, ať nahoře, nebo prostě dole u základové paty, tak tam prostě vždycky budou slabý místa. Tam ten teplý most bude enormní. Jo? Ale tady mu hoši ještě vyšli vstříc. Já se ani nebojím, že klient tam bude mít nějaký více náklad na vytápění, ale to riziko, že tam bude třeba někde něco kondenzovat, jo, vždycky bude. Jo. OK, máme tady dobrou fasádu, dobrý sokl, možná pláču na nesprávným hrobě, jak se říká, ale svým způsobem, až budeme na konci, takzvaně účtovat,
Tak, tenhle ten detail, tak to první detailů rozumě firmě nepřištu k dobru. Jo? Teďka i kdyby se snažili sebe líp, je to za jedna, už nikdy nebude. A díky tomu mokrýmu dřevu na začátku všichni víme, že to nebude nikdy za jedna. Takže za mě, no, takový trošičku rozpoluplný pocity. Jo, myslel jsem, že to bude lepší, očekával jsem lepší, ale bohužel takový průměr. Bohužel průměr, jo, nic víc. Takže příště se podíváme na podlahovku, z betonáží všechno v jeden den. A to je dneska asi vše.